Ahoj lidi, vás vítám u mého nového videa, pro ty, co mě neznáte, tak mé jméno je Kapr. A dneska se znovu podíváme na bářinu Babetu. Je tam problém s tím, že teče z palivového kohoutu benzín. A většinou to bývá tím, že prostě je v prdeli takováhle malinká kurva. Je to těsnění palivového kohoutu. Palivový kohout jsem kupoval při renovaci nové, ale občas se prostě stane, že je třeba vadný a proto teče. Kdyby by se to stalo, to mělo. Takže to nebudeme dál okecávat, vrhneme se na tohleto, zkusíme, jestli to nepoteče a když nám zbyde čas, tak se ještě koukneme na bráchovu 207. Takže se pohodlně usaďte, dejte si nějaký pivínko, občerstvení a užívejte tohleto video. Jako první věc si sundáme postranní plast, který nám vedle vlastně podél rámu. Demontujeme si hadičku z palivového kohoutu a stačí nám to jenom na straně, kde je palivový kohout. Na té druhé straně nám to nějak nevadí. Povolíme si šroub, který nám drží nádrž a nádrž si následně sundáme. Tak, když už máme nádrž dole, musíme si z ní vypustit benzín. Ideálně si vzít kanister, trichtýř a celou nádrž vypustit. A jestli už tak máme učiněno, jako mám já, tak se můžeme pustit rovnou do výměny toho těsnění v tom kohoutu. Takže co potřebujeme dále? Dále potřebujeme nějaký malinký šroubáček, kterým si vyndáme to těsníčko. Potřebujeme s většinou, to bývá na 17 klíček, je 17 klíč stranovej. Povolíme si takhle ten kohout, bývá dotažený. Nejhorší je to potom do toho zpátky, protože prostě přesný moment nevíte, to prostě tenkrát nebylo, že jo. Tenkrát se na to sralo, tenkrát se to prostě dotáhlo a doufalo se, že jo, buď to poteče nebo ne. Musíte dát bacha, co vám to nese nějaký bordel, písek a jiný sračky. Takhle vezmete. Opatrně vydoubnete ven. Zbavíte se vevnitř, jestli tam jsou nějaký nečistoty, tak se zbavíte nečistot. Já na to používám většinou od Wirta ten, sakra, jak se tomu říká, brzdový čistič. Je to vlastně svým způsobem akorát technický benzín, takže to prostě propláchnete, vyčistíte, dáte tam nový těsnění a mělo by to být v pohodě. I když tohleto těsnění, jak tak na něj koukám, tak se nezdá být jako nějak úplně v prdeli. No uvidím, zkusím ho vyměnit a uvidíme, jestli se to zlepší nebo ne. Při nejhorším prostě bude v prdeli nějak vyrobený tenhle ten podělaný kohout a budu muset dát nový kohout. Tak, máme zaostříno, vidíte tam vlastně takový dva výstupky. A do těch musíte dát to těsněníčko. Když už tam to těsněníčko máme, můžeme si zpátky namontovat vlastně ten kohout. Kohout si taky očistíme, nesmíme tam mít vlastně nějaký nečistoty. Tady máte vlastně přesný ukaz toho, jak to nemá vypadat. To si musí očistit, protože jakýkoliv bordel může poškodit tenhle ten jemný závit. Tudíž vám to může začít chcát. Takže očistíme. No a to máme tady speciálně nějaký tak. A zase jednoduchá zpětná montáž, má to takhle jakoby vedeníčko. Je pomalu, opatrně si to chytnete do závitu. Tak, závit máte chycený. S citovkou dotáhnete. No opravdu fakt jemnou citovku, ale aby to bylo dotažený, tak vlastně zase zpátky nalijete benzín, nasadíte hadičku a zkusíte si to těsní. Jestli ne, tak by měl být asi údajně v prdeli celý kohout, to byl by na výměnu. Pokud vám to neteče, tak jste vyhráli a můžete jezdit dál. Tak to by pro tohleto video bylo všechno. Bohužel na bráchu Babetu se dneska nedostaneme. Byl jsem odvolán v důležitější práci. Bářina Babeta je tak nějak už hotová s těma opravama, které naskytly se díky těm poruchám. No, akorát ještě musím se řídit na tom karburátor a společně s Danou se podíváme na ty světla, proměříme to a snad už to bude všechno celé. Jediný, co mě na tom budoucnosti čeká, tak nejspíš oprava klikový řídele, což si myslím, že bude taky velice zajímavý pro vás na to koukání. Protože buď to budu opravdu tu klikovku, nebo ji vyměním, ale myslím si, že obojí by vás mohlo zajímat. Takže doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud ano, budu velice rád, když mi tady zanecháte like,
Pokud mě vidíte poprvé, když zanecháte odběr, popřípadě nahodíte nějaký komentář a u dalšího videa se s váma uvidím. Mil rád a ahoj. A já jdu uklízet.